Ahoj, tady je JB a jeho pravidelná propaganda o tom, co se děje kolem nově vzniklé aplikaci Xcamp, která má za cíl seznamovat a zbližovat mladé lidi tam venku. Já sám jsem velmi sentimentální typ a prožívám každé zakuckání šneka. A proto tohle video bude o tajemství naplněného života. A to tajemství zní: přestaňte konzumovat cizí obsah a začněte produkovat vlastní. Obsah vytvářený pro pár málo lidí vede k nevyrovnanému životu. Obsah, který je vytvářen pro stále více lidí nebo i miliony lidí, vede k životnímu poslání nebo dokonce až k fanatismu. A proto i vy se nebojte mě sledovat a fanatizujte mě. No a jestli i ty stále nevíš, jaký obsah pro ostatní bys vytvářel, no tak si stáhni aplikaci Xcamp a začni vytvářet třeba zábavné kempy.